Dobrý den, já vás vítám u videa na téma úplněk v paně. Úplně jsem ho zaspala, protože jsem měla teďka poměrně hodně práce. Měla jsem dva pracovní víkendy, dva studijní víkendy, do toho klienti. Takže jsem si říkala teďka o víkendu ve škole, proč já jsem k tomu panu doktorovi, k tomu chirurgovi tak kritická. Jako normálně mě ty věci už tak tolik jakoby neberou, ale když prostě se rozpovídal o některých tématech, s kterými jsem se nestotožňovala, tak fakt jsem byla hodně kritická. Říká, jak je to možný, tak jsem se koukala, jak jsme na tom a zjistila jsem, že zítra tady máme úplněk v paně. Takže 7.3. je tady úplněk v paně, úplněk červí nebo vraní, protože vrány odlítají, červí se nám budí a samozřejmě úplněk je velmi silný. Úplněk je hodně o citech, měsíc je o citech, pana je hodně v hlavě. Jde to dohromady, já bych řekla, že docela jde, ale úplněk to bude náročný. Já vám zase otočím tu kamerku na ten les, protože už mě zase bolí ta ruka a budem si vykládat něco o úplňku v paně, co od něho můžeme očekávat. Tak, ještě si přechytnu ruku. A už se můžeme pustit do úplněčku v paně. Úplněk ovlivňuje velice lidskou psychiku. Samozřejmě, že je zodpovědný především za emoce. Jak říká, měsíc vládne emocím. Takže lidi můžou pociťovat opravdu velké emoce, ať pozitivní, tak negativní. Dostavit se může úzkost, neklid. Úplněk také zvyšuje agresivitu. Hodně se nám motá do spánku. Takže vlastně je tu nespavost, jsou tu velmi barevné sny, opravdu lidi jsou unavení a to zase na citlivost tak nějak víc působí. Jsme pak podrážděnější, je zvýšená nervozita, lidi jsou, jakoby nedávají tolik pozor, jak jsou nevyspaní a tak dál, tak hrozí i úrazy. Úplněk se nám ale podepisuje samozřejmě i do těla. Jo? Špatně se nám hojí rány, je zvýšená krvácivost, takže žádný extra operace se nedoporučují. Ale třeba zvyšuje nám plodnost, takže pokud chceme miminko, tak úplněk je ideální. Samozřejmě i u zvířat je to podráždění a tak dál, takže zase pozor na cestách, můžou nám více lítat přes silnice. Také se rodí více o úplňku. Takže tam taky to zvyšuje. Úplněk hodně zvedá vodu, nejenom v hladině moří a oceánů, ale také v rostlinách, proto nějaké zařezávání, zaštipávání rostlin. Určitě ne o úplňku. Někteří živočichové se právě rozmnožují o úplňku, třeba korály nebo mořští živočichové, tak ve fázi úplňku právě se rozmnožují. Síla úplňku se koncentruje ještě před ním, takže 3 dny před úplňkem vy můžete pociťovat všechny tady tyhle pocity, nespavost a tak dál. A úplněk v paně, ten přímo směřuje naši pozornost k úklidu. A to života vnitřního, tak vnějšího. A vede nám k péči o své zdraví. Pana to je takovej puntičkář, že jo, víme to. Má kritický zrak, který zapíchne přesně do toho místa. Nedovolí, aby jsme odešli od rozdělané práce. A samozřejmě se úplněk bude týkat citů, takže nás hodně bude směřovat do toho, aby jsme si uklidili v citové oblasti. To se může hodit především lidem, kteří jsou jakoby hodně, hodně rozbití. Když jsme rozbití na 1000 kousků, tak kdo jiný než puntičkářská pana, systematická, to zorganizuje tak, aby jsme těch 1000 kousků poskládali a zase slepili dohromady. To asi nikdo líp nedokáže než opravdu pana. Takže pro lidi, co mají velký chaos v citové oblasti, je ten úplněk opravdu hodný k tomu, aby si to poskládali. Pana zapíchne ty svý očička do všeho, co nepotřebuje, a prostě to vyhodí, jednoduše uklidí. Pana má ráda pořádek, systém. A to, co potřebujeme, to nám jakoby nechá. Teďka se nám zvedá teda trošku vítr, tak já to tady vemu trošku rychleji do lesa, ať jsme mimo pole, aby to na tom videu nebylo příliš rušivé. Tak, a už jsme v lese zase. No, snad to nebude nějak moc rušivé. Takže pana nás opravdu vyzývá
pojďme si uklidit v životě ten bordel. A v těch citech si udělat opravdu pořádek. Pana se taky podívá na naše tělo a zhodnotí, cože máme zlepšit. Může nás poslat cvičit pravidelně, může zabořit svůj zrak do našeho jídelníčku. Vůbec tento úplněk v paně je hodně o trávicím systému, takže je to ideální čas na to dát si nějakou dietu šetřící nebo dokonce půst. Úplně ideální čas na to dát si půst a pomoct svým střevům a trávicímu systému. Kdo má rád nějaké rituálky, tak vykuřování, to patří k očistě domu. Můžeme si uklidit v šatníku, můžeme si uklidit v celém baráku, protože, jak říkám, ta panenka opravdu miluje pořádek. Paní vládne Merkur. Merkur je zase mysl, je to komunikace, seznamování se, takže můžeme mít i chuť se seznamovat. Pokud jsme dlouho sami, tak konečně být v páru a cítit ty adekvátní pocity třeba k tomu věku, že už chceme být v tom páru. Takže tam opravdu může být ta touha po tom seznamování se. Takhle ještě Merkur je v docela příjemném postavení. Navíc jsme v rybičkách, což je opravdu poslední znamení zvěrokruhu. A můžou nám začít chodit zprávy. Zprávy nejenom z tohoto světa. Takže buďte fakt jakoby hodně vnímaví k symbolům, k číslům, k různým větám, které sama zarezonují. Hodně jakoby přemýšlejte o tom, jaký zprávy a jaký vzkazy v podstatě dostáváte. Úplněk ve znamení Panny patří k těm nejnáročnějším, ale taky nejprospěšnějším. Je totiž opravdu o tom, aby jsme si uklidili ve svém nitru. Aby jsme si opravdu udělali jasno v tom, co chceme a nechceme. Aby jsme vyklidili fakt jakoby nefunkční vztahy. Aby jsme odstřihli lidi, který nepotřebujeme. Nebo naopak skontaktovali lidi, s kterýma se dlouho hádáme a chceme se s nima usmířit. Panna je opravdu takový znamení, který je v hlavě, v rozumech a není úplně citová. Takže se na to může fakt podívat autenticky. Může se na to podívat bez příkras, bez růžových brýlí a může to vyhodnotit. Takže vyhodnoťte dobře svůj život, uklidte si ho, vykuřte si ho, zrelaxujte si v nějaké očistné solné koupeli, ať hodíte detox na tělo. Myslím si, že kopřivy ještě u nás venku nejsou, ale ptačinec určitě. Natrhejte si ptačinec, krásně detoxikuje. A zkuste být k sobě laskaví a ten úplněk v paně si užit. Budu ráda, když mi dáte like, když mi dáte komentář, jak na vás působí úplněk, jak se vám spí, jak to tloumá s vašima emocema. A budu ráda, když mě budete sledovat. Mějte se krásně.